být úspěšná, když mě to doma nenaučili? Tuhle otázku bychom si mohli položit úplně všichni, kdo tady teď jsme, mě nevýjímaje, protože pravděpodobně nikoho z nás to doma opravdu neučili. Dost pravděpodobně, možná jednoho ze sta. Je to hodně tím, že v těch starších generacích bylo to myšlení prostě nějaké jiné a nešlo úplně primárně o nějaký profesní úspěch, aby se z nás staly hvězdy, abychom byli nějak úžasní. Děkuju, teďka už dostávám i na Facebooku vaše komentáře. Takže my všichni jsme to zažili. Zároveň my všichni jsme zažili nějaká zranění, zažili jsme nějaké ponížení, nějaké zahambení, zažili jsme nějakou agresivitu nebo nevšímavost, nějaký silent treatment, to znamená odpírání lásky. Takže zažili jsme věci, které pro nás byly zraňující. Takže jsme všichni i zažili pocit, že nejsme dost dobří, že si lásku nezasloužíme, že na to nemáme, že jsme k ničemu. Všichni jsme si vytvořili nějaké programy, které nás bolí a které v nás vytvářejí pocit, že úspěch není tak úplně pro nás. A přesto mnozí se rozhodli, že tou cestou úspěchu půjdou. Jednoduše půjdou. A někteří zůstali na té cestě stát a nevědí, jak úplně na to. A ten úspěch se opravdu skládá z řady takových malých dílků, které potřebujeme pochopit a potřebujeme porozumět tomu, že to, že se cítíme teď třeba neúspěšní a malí a že máme pocit, že my na to nemáme nebo nejsme dost dobří a jsme k sobě příliš kritičtí, takže to samo o sobě je nějaké nastavení, které ale takhle nemusí zůstat. Já vždycky moc ráda mluvím o tom, jak naše základní nastavení, které máme, které jsme si přinesli z dětství, je naučené. Je to naučená látka. Kdysi to pro nás bylo prázdné, kdysi jsme vůbec nevěděli, že to, co nám říkali, by mohlo být pravdivé. A až tím opakováním a tím, že jsme to slyšeli různými způsoby a od různých autorit, tak jsme si to zinterpretovali do nějakého vzorce. Například do vzorce nejsem dost dobrá, nebo musím makat, abych si zasloužila lásku a pochvalu. A cokoliv jiného si tam můžete dosadit, co vy jste zažili. To znamená, je to nějaká naučená látka, která se dá vždycky přeučit. Takže úspěch je něco, co může mít každý, co se dá naučit. Jenom máme každý jinou cestu k tomu, každý k tomu potřebujeme nějakou jinou délku času, to znamená nějak jako různě dlouho nám to trvá, než se k tomu dobereme. Máme tam samozřejmě také různou odhodlanost. Někdo je odhodlanější, někdo se bojí víc, více přešlapuje. Ale všichni můžeme. To je ta dobrá zpráva. A co je tím dnešním střípkem? Já bych vám chtěla říct úplně to první, co mě vždycky napadá, když mě přijde ta otázka, no jo, Lucko, ale jak já můžu být úspěšná, když mě to doma nenaučili? Tak tahle otázka je přímo položená z toho archetypu oběti. Je tam vlastně už určitá obhajoba toho, proč já nejsem úspěšná. Vždyť mě to přece nenaučili. Takže já mám vlastně důvod, já mám nějakou omluvu. A byť to třeba není chtěné, není to záměrné, tak je to prostě alibi. Je to vymlouvání se. Takže to první, co mě tam napadá, a to je ten dnešní střípek, je přestaň se litovat. Tam to začíná. A může to znít tvrdě, a proto pokračuji druhou částí, a to je rozvíjej soucit namísto toho k sobě. A to teď je vlastně taková úplná báze v tom tématu úspěchu. Když chceme být úspěšní, tak první a poslední věc, kterou potřebujeme dělat a potřebujeme ji průběžně dělat, je přestat se litovat a rozvíjet soucit k sobě sama. Zapište si to jako první střípek. Přestaň se litovat a rozvíjej soucit. Co to vůbec je ta sebelítost? Co to vlastně znamená? Sebelítost je, když se dostáváme do pocitu bezmoci. Já nemůžu, mně to nejde, já k tomu nemám dostatek dispozicí, já k tomu nemám tu správnou DNA, nemám ty správné kvality, oni mi nepomohli. To znamená, kdy vlastně sebe sama snižujeme,
stavíme do bezmocné pozice a zároveň sebe sama obvinujeme za něco. Já jsem tak neschopná, já všechno pokazím, takže nemůžu se do toho pustit, neměla bych se do něčeho pouštět. Já jsem nikdy nebyla dost dobrá, já jsem se nikdy nic pořádně nenaučila, nikdy jsem nic pořádně nedokázal, takže to nemá vůbec se mnou cenu. Tohle všechno je sebelítost. A ještě tam patří i ta druhá část. Teď jsem mluvila o té části, kdy jdeme proti sobě, kdy to směrujeme dovnitř, takže nějaké namlouvání si své osobní bezmoci a nějaké sebeobvinování. A potom to můžeme taky směřovat ven. To znamená, že obvinujeme druhé, že hledáme ty viníky někde venku, hledáme ty, kteří nám způsobili to, že se nám nedaří, to, že nám to nefunguje. Ty jsi mi tady nezařídila ty lidi, které jsi mi slíbila, ty jsi mi nedodala nějaké materiály, ty za to můžeš, že mě se nedaří, ty jsi mě dost nepodpořil, nepodpořila. A takže hledání těch viníků a obviňování lidí ven. Takže dovnitř je to stavění se do pozice bezmoci, já nemůžu, a sebeobviňování, a ven je to obviňování a hledání toho viníka. Ty za to můžeš. Tak to je ta sebelítost. Tohle všechno obsahuje sebelítost. A tohle vychází samozřejmě z toho archetypu oběti. Oběť je, řekněme, nějaká přirozená součást nás všech. A je to vlastně část nás, která se silně rozvíjí, když nejsme ochotní přebírat odpovědnost za to, jak se cítíme, za to, co se nám daří a nedaří. A když právě jako hodně obviňujeme ven, nebo i viníme sebe sama, tak ta oběť krásně narůstá, protože my tím podporujeme, tímhle svým přístupem a tímhle svým chováním. Problém u té sebelítosti je, že se orientujeme právě na ten problém, který je. Takže už když řekneme, no jo, Lucko, ale jak já můžu být úspěšná, když mě to doma neučili, tak se vlastně orientujeme na problém. Není tam ta otázka, jak by si mi mohla ukázat teď, jak být úspěšná? Já chci být úspěšná, já to chci změnit. Oni mě to doma neučili, ale já to chci změnit. To je úplně jiná energie. Takže ta oběť v té sebelítosti se orientuje na ten problém. A točí se pořád kolem toho problému. Proč to nejde, proč to nefunguje. Hledá prostě ty důvody. Nehledá ty způsoby, jak to řešit, ale hledá ty důvody, proč něco nejde a proč něco nefunguje. Teď vlastně proč se vůbec litujeme? Proč to děláme, když nám to neslouží, když nám to vlastně nefunguje a nikam nás to nedovede, jenom nás to udržuje v tom problému? My jsme, jak jsem říkala na začátku, všichni byli zranění. A teď s těmi zraněními jsme se nenaučili funkčně pracovat. Nenaučili jsme se dobře pracovat s těmi svými limitujícími přesvědčeními, jakože nejsem dost dobrá, jsem k ničemu, jsem neschopná. A vlastně nám ta limitující přesvědčení způsobují nějakou bolest. Tahle bolest je potom pořád živá, když s ní nějak aktivně nepracujeme. Takže my hledáme určité strategie k tomu, abychom necítili tu bolest. A je skvělá strategie, když můžu na někoho ukázat prstem, že někdo jiný za to může. A pak je taková ta sebedestruktivní strategie, když vlastně se pošlu do bezmoci, když řeknu, já nezmůžu, já za to nemůžu, já jsem se to takhle naučila, tak je to taky určitá strategie, jak to řešit, protože pak mám šanci, že to za mě možná budou řešit druzí, že mi možná druzí takzvaně pomůžou a udělají to vlastně za mě. A tohle jsou opravdu jenom strategie, kdy si udržujeme to svoje zranění, neřešíme to své zranění, tím pádem se nemůžeme posunout dál k úspěchu, a posilujeme tak svoji neschopnost. Posilujeme tak to já, které nás prostě neposouvá dál v našem životě. My se nemůžeme vlastně posunout k nějakému většímu úspěchu. Nedokážeme si říct třeba o víc peněz, nedovolíme si lepší vztahy, nedovolíme si vyřešit konflikty, nedovolíme si opustit práci, která nás nebaví a jít třeba podnikat, nedovolíme si naplňovat svoje sny, když věříme, že nemůžeme, když se udržujeme v bezmoci, anebo když věříme, že někdo jiný je vinen za ten náš život. Tohle je něco, co nás v podstatě udržuje pořád na jednom místě a co nás paralyzuje. A teď se podíváme na to, co je ten soucit. Když jsem řekla, že tím řešením nebo tím dnešním střípkem je přestaň se litovat, ale rozvíjej soucit. Tak teď víte o té lítosti. A když vám řeknu to rozvíjet soucit, co je vlastně soucit? Soucit znamená, že se začnu kontaktovat se svými pravými pocity. Jak se cítím
a začnu je uznávat a dovolím si je cítit. Tohle teď může znít relativně obecně, ale jde spíš o to, abychom se každý den vlastně potkávali se svými pravými reálnými pocity, dovolili si je postupně cítit do co největší hloubky, uznávali, že mají svoje místo a cítili je, i když jsou nepříjemné. To znamená, abychom to reálně dělali. A když, protože vemte si, že my neobviníme někoho z našeho neúspěchu jen tak pro nic za nic. Pod tím je nějaká bolest. A když odcházím ze sebelítosti do soucitu, tak to znamená, že můžu přestat obviňovat druhé, můžu přestat obviňovat sebe a můžu najednou cítit, co je skutečně pod tím. Je tam nějaká bolest, která mě nutí kopat kolem sebe. Což je to sebeobviňování nebo obviňování. To je to kopání, to je to bránění se. To je ta strategie, jak necítit tu bolest. A když začneme v tu chvíli, kdy se to děje, kdy se nám chce někoho obvinit, chce se nám obvinit sebe sama, říct si, ty seš úplně blbá, zase si to podělala. Nebo chce se nám říct, ty za to můžeš, ty jsi mi ublížil, ty jsi to zavinil. Tak v tu chvíli se zastavit a podívat se, co cítím. Co opravdu cítím. V tu chvíli v sobě aktivuju soucit. Tu schopnost soucítit se sebou. Cítit sebe sama. V tu chvíli si dovoluju cítit svoji bolest, která souvisí s něčím, co se mi stalo v dětství. Jsou to vždycky ta zranění z dětství. Tam si na to nasedáme. A tím, že si dovolím to cítit, tak si dovoluji to postupně taky léčit. Protože jakmile s tím jdu do kontaktu, tak jdu do kontaktu také se svojí schopností léčit svoje bolesti, léčit svá zranění. A jak to souvisí s úspěchem? Souvisí to s úspěchem právě tak, že když se cítím a když léčím svá zranění, tak mě to uschopňuje, já sebe sama přestávám zneschopňovat, což dělám, když jsem jako oběť, a začnu se uschopňovat k tomu, abych tvořila, protože se ta zranění zaléčí. A já začnu sebe sama zase uschopňovat, posilňovat. Zaléčím nějaké ty rány, zaléčím nějaké bolesti a tím pádem se stávám tvůrčí, stávám se radostnější. Začínám cítit sebe sama a tím pádem se začínám orientovat také na řešení svých problémů, na řešení svého života. Já věřím, že tuhle souvislost chápete a že ji tam vnímáte. Takže proto soucit místo lítosti. Je to velmi důležité začít tohle rozlišovat. Tak, a jak to přesně udělat? To je ten poslední bod toho dneška a to je, jak jsem už teďka řekla, tak vám to jenom ještě shrnu. Za prvé, jakmile se přistihnete při sebelítosti, což znamená, začnete mít vztek na sebe nebo vztek na druhý, začnete se litovat, protože vy jste neschopní nebo protože ostatní jsou neschopní a zkazili vám něco, tak v tu chvíli si řekněte stop. Jakmile si tam dáte tu stopku, zastavíte ten tok myšlenek, ten tok emocí, které jsou povrchní, tak se podívejte, jaký je pod tím ten můj autentický pocit. Ten autentický pocit bude třeba smutek, nebo zklamání, nebo strach, nějaké rozčarování, nějaká taková jemnější, hlubší emoce. Pokud byste cítili vztek, tak klidně běžte ještě pod něj, protože pod tím vztekem něco je, ale možná je potřeba se propracovat těmi povrchnějšími emocemi, jako jsou třeba vztek právě. A spojte se s tím, a dejte si tu péči, kterou cítíte, že potřebujete. Takže třetí bod je, položte si otázku, co teď potřebuju. Teď, když cítím to svoje zklamání, ten svůj smutek. Co potřebuju? Co mi pomůže? Co mi teď udělá dobře? A bude tam něco velmi jednoduchého, jako obejmout sebe sama, utěšit se, pobít se sebou chviličku, zavolat někomu blízkému, obejmout někoho, koho mám ráda, nechat se obejmout. Takže takhle jednoduché to je. Takže to je dnešní střípek do naší skládačky, jak být úspěšný, jak být úspěšná,
i když mě to doma nenaučili. Přestat se litovat, rozvíjet soucit. Můžete samozřejmě rozvíjet soucit ještě mnoha dalšími způsoby. Já jsem k tomu konec konců sestavila celou školu sebelásky a vůbec o takové laskavosti, lásce mluvím ve všech svých programech. Nemusí to být jenom škola sebelásky, ale úplně všude o tom mluvím. To znamená, je to takové široké téma. Máme tam mnoho možností, jak se sebou pracovat. A jenom to potřebujeme uplatňovat a potřebujeme se tomu opravdu dlouhodobě věnovat. Tenhle ten první bod je zároveň ten naprosto bazální, základní kamínek do téhle mozaiky. Bez toho se nepohneme dál, protože bezmoc, sebelítost, obviňování, to znamená všechno, celý ten repertoár té oběti, to je to, co nás opravdu drží hodně na místě. Takže potřebujeme rozvíjet soucit se sebou, se svou skutečnou bolestí. To je ten naprostý základ. A já vás chci srdečně pozvat. 1. března startuje program Překóduj své já. Je to program pro ženy, který je 3měsíční a je právě o tom, jak důsledně tvořit ten svůj úspěch, kde se posunete od svých pocitů oběti, od svých pocitů bezmoci do pocitů, jak si tvořit svůj život, kdy reálně si dáte nějaký záměr a reálně ho půjdete naplňovat a budete se reálně každý den učit, jak si můžete skutečně naplnit své záměry a jak sebe sama skutečně zažít jako úspěšné. Ta výhoda mých programů je, že je tam opravdu velmi bezpečné prostředí, protože jsem psycholožka, tak to vedu samozřejmě takovým jako eticky správným způsobem. Dostanete tam funkční, odborné, ověřené metody, které vás rozhodně v životě posunou dál k tomu vašemu úspěšnějšímu já, tak abyste byli odvážnější, abyste byli sebevědomější, abyste se cítili v sobě lépe než dosud, abyste si naplnili nějaké cíle a záměry a položili základy pro další a další cíle a záměry, abyste věděli jednoduše, jak to dělat, jak na to dál. Já vám tady do komentáře potom dám odkaz na Překóduj, takže pojďte se podívat na ten program. Mějte se krásně, srdečně vás zdravím a mějte hezký večer. Ahoj.